No nekecej. Ti to trvalo teda. Tak pojďte honem. Šikovná neučka. Lafí, ke mně pojď. Šikovná holka. Míra. Honem. Honem, no celá smečka je u mě. Míro, ke mně honem. Míro. Výborně, šikulka jsi můj, pašák, volno běž. Tak pojďte. Hele, hejbeme se, šup, šup. Leošku, Devinko, Lafí. Šikovná Lafinka, šikovný Leošek. Šikovná. Ano. Marfiček taky. Jo. Kde je ten náš golem? Tak pojďte jdeme. Jsi tam našel nějakou myš, nebo co jsi tam našel? Míro, co jsi tam našel? Nech toho. Pojď, jdeme. Miroslave. Leošku. Sikuli, pojďte, jdeme honem. Honem, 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 honem. Lafí, ke mně pojď. Šikulka. Šikovná holčička. Výborně. Ta byla šikovná Devinka. Ta byla šikovná Neuška. Taky ano. Tak. Míra, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně. Sedni si. Pašák. Výborně. Výborně. Výborně.